Tak to ty vole, jsem chlupatej. A smradlavý. Čau! Dobře, už se s tebou rozcházím zase, no. Tak čau. Ještě to dotočíme, prosím. Ne, já ještě, to pryč. Mě už čeká můj klub další. Cože tě? Co? Když jsme se rozešli, ne? Tak už můžeme být další. Rozešli jsme se. Rozešli. Ahoj lidi, tady a Stáňa, vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme další nepovedený selfie fotky, takže opět selfie beach, pozorte, čučte a můžete podobně fotky fotit, moc pěkně fotit. A nebo nám posílat, vůbec nám neposílat. Jo, na direct, fotky. Možná jo, já tam mám 3000 zpráv a ještě jsem se k ním nedostal. Hej, cože? Jo. Ty máš 3000 Tak to posílejte mě, jo. Staník29 Instagram, já mám teda Spovorosnik Instagram a můžeme se vrhnout na první retardovanou fotečku. Juhu. Ještě předtím si dáme alespoň takových 30 000 lajků pro tohle videjko, co mi na to? OK, dobrý. Takže co to, no tak to jsem si ale říkal. Prostě v práci, před každou prací, ať už děláte sebe více rizikový činnosti v práci, se musíte vyfotit. Bez toho to nejde. OK. Ježíš Maria, tohle vypadá jako fotomontáž. By tam ten děda ten média, ten média se tam nehodí, prostě co nevypadá. Co lodě? Co? Aha, to je voda. Počkej, tak je třeba na lodi. Na lodi? To by byl vejš, co? No to by byl. No tak má takový ty holinky, které jsou až takhle po odsaď. Rybařský? Jo. A stojí ve vodě. Že... Jako ten medveď tak je na ně docela zajímavá, koukaj, jako co tam děláš, vole, v ty podě. No dobře, ale selfiečko s medvědem bych chtěl každej. Já bych chtěl selfiečko s tím medvědem z toho filmu Revenant. S tím mrtvým nejlíp. Dobře, další fotka. Vypadá jak Vin Diesel. Vin Diesel? Ten policajt? Ano. Nevypadá, nemá takový oči. Hej, ale hej, fakt ten ksicht toho policajta mluví za vše. Je fakt nasraný a to je takový ten typický policajt. Nasraný. Že jo? No. Ne? Vždycky ne. No, typický říkám. Jo, typický. No, tak to jo. Jo, jsem se už jen chtěl natáhnout. Ne, já jsem strašně milej, já jsem si dneska vzal na natáční tílko a najednou jsem nesvůj, protože jsou mi vidět prostě ruce. Jsou mi vidět ruce, já mám nahý ruce, to ramena mě štvou. Co to je sakra za momentku? To nechápu. To je asi, když někdo vidí včelku, to oni chtěli nevypadají, no, no. Kdyby to byl nějaký, nevím, zabiják prostě. Vidím včelku a můžu se posrat. Ty král. Nebo ten druhý aspoň, ten v no. Košili vypadá, že vidí včelku. Ten oba dva mají košili stále. Kostkování košili. Jo, jasný. Ten první spíš vypadá tak, že by viděl nějakou... Mumy, bestie. Tlustou holku něco dělat, co se nemá. Dobře, jdem dál. Jdem dál. Ou, tohle je hodně hustý. No co neuděláš pro hláškou fotku? To jo, no. Ty představ, že prostě se postavíš za to svoje povolání, prostě jsem fotograf, vyfotím to a pak mám padla. Dřív ne, ať se děje, co se děje, ať mi schořejí nohy, tak tu fotku získám prostě, to je úplně neuvěřitelný, ten třeba zápal. Třeba některý lidi jsou no, takový. Jsou, no, hele, už tady vidím žirafu. Oni žádá o ruku. Jo, ani do toho fotila, protože mě spala žena. Ale bylo mi těžší asi jednu fotku, protože tam z druhé strany stojí. Počkej. On žádá o ruku, jo. A jak to víš? Třeba jí čistí boty. To jiné koléne. Mě no. To tam drží a ona dělá... Ale tohle byste připomínat jedinou mýho známýho, ale je tak o 100 kg menší asi, ale fakt obličej je strašně podobný, já to musím poslat. Hej, ale ta paní o tom ještě neví, že jí prostě polejvá pivem. Ne. Do prdele. Sekunda do. Nebo po. Sekunda před. Ale je taky šťastný. Ale jak jsi šťastný. To je Šrek mladý. Jo, vypadá jak Šrek, to je pravda. To je Šrek akorát bílej. Fuuu, tak tohle fakt... Tohle na sere. Cože, ty jsi vzdala sráči. Představ si, že až se oni vrátí, oni si dělali fotku na stativu, na samospoušť třeba.
vrátí se a úplně tak, to bude hezká fotka, tu si dáme na rámeček, tu si dáme prostě na zeď do rámečku, mňamky, šmaky a potom fuj zadek. Ale to ještě době, kdyby tam stál. Hej, v tu chvíli, co padá to hovno, to by fotit úplně faj. Dobře, jdem dál. Před, sekunda před. Jo, to je míček. Letí do hlavy. A co jsi tam šla, co jsi dělal Na co jsi dělal Vždyť jsi říkal, že se ti blondýny nelíbí, vole. Já jsem dělal, že je to hezká holka celkem, má divný oči. Rozcházím se s tebou. Ne, už ne. To je já trapný. Jsem se s tobou ještě nerozešla, ty se s tobou rozcházíš, já se ještě jsem se s tobou nerozešla. Jak bys se mnou taky mohla rozejít, když mě tak moc miluješ? Říká mi to Facebook, máme tam vztah svůj. Takže Facebook mi říká, teď tě miluje, protože se mě neodebrala ze vztahu. To stačí. Ale to znamená, že tě miluju. To neznamená to samý? Ne. Tak je to v prděli. No takže vlastně to je milisekunda před tím, než ta hlava se rozstřelí na milion sraček prostě, protože jí sejme, protože jí sejme ten míček. A už jí sejme ten míček, tak ona tam... Fuj. No fuj no. Fuj, ty vole. Prska. No, takže tak. Wow, kámo, tohle je nejlepší momentka, co mohla být, jak se otočí. A on... Prej, paní učitel. Školní průsob, paní učitelko. Jako vážně tohle. Tohle je Rusko, nebo co chceš? To je na Nobelovou cenu. Tak tohle je krásný. Takový domácí mástiček, proč ne? Chce, máš psa nebo kočku? Já mám kočku, můžu si ji pohladit? Jo, je tam leží v pokoji. Strýho, mám kočku. Tenhle přerostlá číča. A tak když si třeba vemeš píčka, no. Píčka domů, vychováš ho s láskou a prostě ví, že nesmí na stůl. Tak a že má chcát do záchodu kočičku, tak proč ne? Jak má vysoko ty kalohoty, čum. No ale hlavně přijde tam baba, nevíš? Bourající baba. Ženo, já to s tobou nefotím. No, to by to ani... To nejseš vidět. Ukaž ksi. Ne. To je stroskopsanec. Že jo? Na Instagramu, hledejte mě v oceánu. Hashtag, jsem ztracen. Kdo mě najde, dá mu $1000. No to nějaký šerif, má nějakou vězdičku na čele. Ty krávo, taky dobrý. Tohle je ale hodně libová fotka, to jako se musí nechat. Která tato je? No. A co na tom libový? Ty jsi ve vzduchu, letíš s padákem, prostě ve vzduchu padák a ty se vyfotíš. No já bych vypadala úplně jinak. A on je úplně v klidu, to je jeho denní chleba. Kámo, ten týpek, strojvedoucí, strojvůdce to zabil. To je ale prdelatej člověk, takový lidi mám rád, jo, prostě, no. Který si umí udělat prdel a neberou to všechno tak vážně. Kdyby byla takových lidí víc, tak ten svět je najednou hned lepší. Ach jo, to je prdel. Takže tohle je poslední potkám. Ne, my chceme ještě. Tak natočíme další díl, co máme na to? Já jsem pro, já natáčím další díly. Taky. Lidi, tohle to byla poslední fotečka v tomhle videjku samozřejmě, takže pokud se vám videjko líbilo, tak mu dejte like, 1, 2, 3, 4 a nasázejte jich tady aspoň těch 30 000 lajků, nepíchej mi do očí, takže 30 000 lajků. Nezapomeňte nás taky odebírat na mým YouTube, tady dáte odebírat kanál. A stání Instagram je Staník29, můj Instagram je teda spovoroznik, A fotky posílejte mě, ne tady mu, já dokonce i dopisuju. Jaký fotky? Různý vtipný momentky, stavební chyby, my jsme jo. Každý video jsme pořádali po vás nějaké fotky, my nám vůbec nic neposílali, a jestli jste poslali jemu, tak jste udělali chybu. Tak jo, to nemáte na výběr, buď pošlete mě, já nikdy nebudeme, buď pošlete Stání a ona vám ještě odepíše a dá vám srdíčko. Takže si vyberte, já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalšího, ty kámoču na toho ptáka. Takhle velký rozpětí křídel, to nepochopíte, půjč mi pušku. No teda, pozdravujte mámu, já se s vámi loučím a čau.